Tak do zápasu jsme stoupili dobře, si myslím, měli jsme tam šance, pak jsme dostali gól, trošku nešťastný ze standardky, ale myslím si, že jsme výborně zareagovali, dokázali jsme to do poločasu otočit a pak už samozřejmě Teplice taky potřebovali vyhrát, takže to trošku víc otevřeli a my jsme tam měli prostory na ty breaky a to, co se nám v posledních zápasech nedařilo, proměňování šancí, tak teď jsme to splnili, si myslím, na výbornou, takže spokojení. Pro vás osobně asi ideální loučení, aspoň v téhle sezóně, nevím, jak to zatím bude dál, ale tady s Juliskou ty dva góly. Jo, tak já jsem rád, že jsem dal gól, já jsem si to přál, abych aspoň nějaký gól produklu střelil. Měl jsem trošku zdravotní problémy, takže jsem měl smůlu, nehrál jsem, tak jsem za ty góly moc rád. Jak to vidíte dál mimochodem, Sparta nebo Dukla? Nebo... Já vůbec nevím, jako momentálně nemám žádné informace, od léta jsem zase hráčem Sparty, kdy hostování mi tady končí a zatím nemám žádné zprávy, jak to může být dál, takže počítám s tím, že budu na Spartě, ale co bude, nevím. Nemrzelo vás trochu, že vás trenér nechal zkusit tam ještě dát hat-trick? Já jsem si řekl o střídání, bylo to z mojí strany, protože cítím trošku zdravotní problémy a chtěl jsem být zdravý jak na zápas příští, tak hlavně, kdyby se povedla nominace, tak na mistrovství Evropy, abych byl zdravý. Super, děkuju. Ja.